kůže. Bylo startováno a běh číslo 2 na startu. Většina se dostává běžka číslo 2, následovaná jedničkou, dvojkou a trojkou. Dvojka stála ve vedení, následovaná jedničkou. Uvidíme, co to udělá poslední zatáčce. Jednička se snaží dostat na vedoucí pozici. Je tady cílová rovinka a je to tak 1, 2, 4, 3.